patrná únava. Vstupujeme do třetího prodloužení. Odchází dva hráče stále. Tomášek ještě nahrál. Má Vladimír Sobotka, ten uniká Lukáši Pechovi, bude se trestat, nebude! Pan Guláš zasáhl krosčekem do obličeje Davida Tomáška. Cíle zepírává gól 1-2. Svačina může rozhodnout proti Kašperu Krošeljovi. Vladimír Svačina dává gol! Vítězí! Je Vladimír Svačina proti Hudáčkovi a je vyrovnáno! Z ničeho nic! Proti Marinčinovi, Řepík se teď vyhnul Miloši Romanovi a ještě Donáška, je to 2-0 pro Spartu! Vladimír Svačina proti Juliu Hudáčkovi zvyšuje do 2-0! Zinec vyhrává po třetí v řadě extraligový titul a po čtvrté ve své klubové historii.